Tak bych vás tady rád uvítal na dnešní besedě. Beseda teda probíhá kombinovaně, jednak jsme tady v sále a jednak další by to měli sledovat na YouTube. Třeba Jana zjistí, kolik lidí tam na tom YouTube je, někde to tam možná uvidí, možná, že ne, ale to... A já bych vám, prosím, no už tam máme sedm lidí, takže to ještě oni, takže toto... Co se týče bezpečnostních opatření, tak se budeme snažit na sebe neprskat a doufám, že to jako zvládneme. A teďka Pavel Šrimel mě dal ještě vlastně k tomu představování těch jednotlivých panelistů papír, kde ještě doplňoval nějaké věci. Já jsem to samozřejmě mezi tím ztratil. Takže já se budu snažit představit jednotlivé panelisty dnešní besedy. Předtím možná bych vás ještě pozval na nějaké akce, ale těch akcí vlastně není teďka tolik, protože už následují prázdniny. Sledujte prosím vlastně webové stránky Stuže a případně Facebook Stuže a tam najdete něco zajímavého. Jenom mikrofon se vypne. Jano. Tak. Ježišmarja, co to začalo fungovat. Dobře, trošku je to tady... Dobré, tak už to funguje snad dobře. Teďka vlastně tato beseda se bude zabývat žhavým tématem relativně, což jsou vlastně severní Čechy. Mostecké, Severočeská uhelná pánev je oblast, která je teda velice silně postižena právě vlastně tím naším uhlíkovým hospodářstvím, tím těžbou uhlí. Jsme ještě rádi, že jsme nemuseli vlastně, že to nedopadlo tak, jak si představovali sovětští poradci, že nám ještě rovnou neodkopali ty Krušné hory. Ale když si prohlížíte vlastně třeba obrázky, které najdete na zámku Jezeří, jak ta krajina vypadala předtím, než se tam začalo povrchově těžit hnědé uhlí, že to bylo takové druhé Litoměřicko, bylo to prostě, kde byly ovocné stromy a podobně. Samotné město Most bylo historické město s mnoha památkami, z kterých jsme teda odstěhovali ten jeden kostel a to potom jsme ho ještě nechali chátrat, protože ho teda slavnostně technicky přestěhovali a pak nevěděli, co s ním. Takže se vlastně i ten samotný kostel dodělal až po roce 90. Tak ale já o tom nebudu povídat a budu se snažit představit panelisty. Tadyhle máme, já jsem říkal, že to vezmu vlastně nějakým způsobem od toho, co bylo. Martin Říha, Ing. arch. Martin Říha, bývalý pracovník krajského, ježišmarja, krajského národního výboru v Ústí nad Labem, poté náměstek českého ministra životního prostředí a další funkce potom vlastně na ministerstvu životního prostředí a patřil k lidem, kteří právě pocházejí z toho kraje a který patří hodně k těm, kteří se zasadili o to, že vlastně vznikly třeba nějaké limity těžby. Pan doktor Šrám, další jako mohikán, jaksi těchto bojů, se celou dobu zabývá právě zdravotními problémy tohoto regionu. Můžete od něj vidět různé práce, různé statistiky a poví nám o tom daleko víc, co vlastně, jak právě vypadají vlastně zdravotní problémy v tom regionu, jak dalece je to odlišné od normálně průměrného zdraví v celém Česku nebo i bývalém Československu. A dokonce třeba od něj mám tabulky, kdy už ty komunisti měli jasné indikace toho, že to zdraví třeba těch dětí je tam daleko horší. Teďka další tady máme Vladimír Bust, starosta dneska města Horní Jiřetín, nejvíce vlastně mnoho let nejvíce ohroženého města u nás, protože právě Severočeská uhelná, dneska tedy Seven, se soustavně snažila město zlikvidovat, aby možná vytěžili něco málo pod tím městem, ale hlavně to město stálo v cestě
velkým zásobám uhlí, které vlastně do dál směrem na severovýchod. Tak koho jsem teďka vlastně představím. Další ještě se nepředstavil, je Jan Frous, profesor Jan Frous, Centra pro otázky životního prostředí, toho tamhle vidíte, online nám mává. Tak Anička Gimplová je dneska za Stranu zelených, byla dlouho, limity jsme my, a stále je, pardon, já zase nemám tolik informace, takže by nám měla povědět něco dál k vlastně tomu, jaká představa je, co, jakým způsobem se ta situace v tom regionu dá zlepšit. A Zuzka Vondrová z Centra pro pro dopravu a energetiku se dlouhodobě právě spravedlivou transformací toho regionu zabývá. Ježišmarja, ještě jsme zapomněli to. A poslední máme, jsem zapomněl, Eva Rychlíková, pracovnice krajské hygienické stanice. Ne. Zdravotního ústavu, tak Eva, prosím se, potom opravíš tak.